Jo. Dobrý. Tak jo, hey, what's going on? Jak je? Dnešní stream má to poslání, že bych chtěl jakoby představit náš nový videoklip Weekend, který vznikl za spolupráce s Veronikou Lundovou. A což je třeba například režisérka videoklipu Ofélie nebo Figure. A teďka jsme spolu vytvořili na dálku i videoklip Weekend. Pokud jste ho ještě neviděli, tak ho můžete vidět na YouTube nebo různě, je teďka rozházený takový ty čínský weby, co si natahují k sobě různý odkazy. ale každopádně písničku Weekend si můžete pustit na Spotify, stáhnout na Superfon Online, na iTunes, Deezer, Google Play nebo na dalších 200 internetových obchodů s hudbou. Mám z toho obrovskou radu, že to takhle nějak vyšlo, že jsme to celkem rychle natočili. No. Každopádně, chtěl bych písničku zahrát, tak se do toho pustíme. Jsem rád, že už to je venku, bylo to vlastně, jsem si tak jako dal tak trošku k sobě dárek k mým 24. narozeninám. A tuhle tu písničku vlastně, ona vznikla už asi tak dobře půl roku předtím, než jsem založil kapelu Betwind a začali jsme spolu hrát, takže až teprve teďka se to vydalo, což je dost dlouhá doba. Takže, kolik máme hodin? Jo, ještě máme čas.
A protože se tak za 5 minut se spojíme s Verčou Lundou, která bude dnešním hostem streamu. Trošku si popovídáme o tom, jak vznikal videoklip Weekend. Vlastně my jsme se s Verčou neviděli strašně dlouho. Vlastně naživu. My jsme vlastně spolu jenom volali přes jednu nejmenovanou sociální síť. Takže my se teďka uvidíme snad od té doby, co jsme spolu natáčeli snad videoklip Ofélie nebo něco takového, nevím, kdy jsme se viděli naposled, tyjo. No, tak. Jo, když jsme, jo, minulý léto jsme se viděli, my jsme dělali nějakou práci a pak jsme jeli na jeden koncert spolu a jo. Jsme jeli na koncert do Brna. A jsme se viděli s naším bubeníkem, který se mnou hrál, Lukášem. Tak jo, tak bychom si mohli brnknout. Tak jo, hele. To si nějak naváže spojení. Jo, tady zdravím. Ahoj. Je, nazdar, Mary. Já se ti zasměl. Ahoj. Jak se máš? Tak to, jak se máme? Máme se dobře. Jak se máš ty? Jo, dobrý. Hello. No, to jsme se zapotili za ten týden, co jsme tu vytvořili ten klip, co? Ne. No. No, každopádně u mě tiskárna se nezastavila, protože si furt kreslila, furt si kreslila a vytvářeli jsme něco. No. Co tvoje kočky? By the way, ty kočky, které jste mohli vidět během celého videoklipu, byly Verčiny, jo. Mám tady jednu fotku. To je ta, co byla na konci a ta, co se tam animovala. Takový ty, jo, kočky. Tady někde. Dá spoustu papíru, já ty mám vlastně úplně všechny věci, co byly použity. Marvel. A tam může najít Marvela. Jo, tady. Marvel. Jo. Naše kočička. Bibinka, ona zrovna. Počkej. No, je. Yeah. Tak. Tady je ta moje modelka. No. Já chci taky kočičku. No, co bychom pověděli? Tady dá se někdo na něco, nebo... Jo, tady všichni musíme pozdravit. Díky, že se díváte. Snad se něco rozvíte. No, jak dlouho nám to... Jo, byla tady jedna otázka. Psala Veronika Lunga, což je moje kamarádka, teďka bydlí v Praze. Zkusíme na to odpovědět. Jak dlouho zabere času takové natáčení a střih a celková ta práce s tím? Tak můžeš začít, Mary. Protože jakoby máš zkušenosti i s natáčením klipu Ofélie a Figure, že jo, takže víš, jak dlouho to asi trvá, že jo. No. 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 No tak. No, když jsme začali asi tak před 14 dny nějak jako se domlouvat každý večer? To bylo dřív, si myslím už. No, já jsem jakoby posílal písničku do vydavatelství 23. března, myslím. Tak pak jsme se začali asi nějak 3 dny potom nějak. No, ale fakt jo. Já mám takový pocit, že to bylo dřív jak 14 dní, to bylo ještě dřív, protože jsme si začali psát. A vlastně ty jsi mi říkal, že vydáš novou písničku. Já jsem ji chtěla slyšet, já jsem mi poslal tu písničku a potom jsme se nějak dostali k tomu nápadu, jak bychom mohli vytvořit videoklip a už jsme nějak začali vymýšlet. No, jo, asi tak to nějak bylo, no.
Já si pamatuju, že když si slyšela poprvé písničku, že si tak trošku z toho měla astmatický záchvat. No. No, no mně se ta písnička taky moc líbí, jako, mně se zdá, že se celkem jako povedla. Ale těšte se, co přijde příště, protože to bude ještě větší halus, než jako tady, co tady všechno bylo, tyjo. Protože to bude tak strašně... Myslím, že vlastně posílal jsem ti tu písničku, co vyjde ještě po víkendu. Jo. Jo, tu Rap Girl. Bude se jmenovat písnička Rap Girl, jo. Takže teďka... Myslím, tak to asi ne. Asi ne. Já si ti posílám možná. Asi ne. Já ti ho potom pošlu, jo. No, každopádně. Dneska říkám často každopádně. Tak se o tom mluvám. Tyjo, teďka jsem si psal normálně z naší Ofélii, takže posílal jsem jí jednu fotku, kde vlastně vznikl nápad, že by se mohla natočit videoklip Ofélie. To je taková fotka na pláži, protože my jsme se vlastně byli spolu na zájezdu v Holandsku a pak jsme vlastně jakoby se nějak dali do řeči a jako, hej ty Varo, my si vlastně strašně sedíme, jo. Pak jsem si říkal, hej ty Varo, teďka mě Verča Lundová říkala, hele, já vám zase natočím videoklip, jo, další, tak jo, ale je jednou podmínkou, budeš tam hrát, no. No, taková strašně crazy fotka, jo, možná teďka budu dávat na Instagram, tak se můžete podívat, je to taková strašně vtipná fotka, dokonce jsme si o té fotce říkali, že si ji dáme někde do nějaký, že si ji někam vystavíme potom, no. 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 A celkově, jako, to je vždycky sranda, když něco spolu tvoříme. Třeba ten náš první videoklip. Jo, Michal, nebo komu jsem to říkala? Tobě nebo Lukášovi, že bude mít hodně moc důležitý úkol? Tobě jsem to říkala, no, ne? To byla hláška celého natáčení. Michale, ty budeš mít moc důležitý... A ty říkáš... Jo, bylo! Trošku úkolovat. No. Hej, Michale, budeš mít dost důležitý úkol. Ještě s tím tvým přízvukem, jako tak. Takže to doteďka jako na to vzpomínám, no, samozřejmě, dobré. Yeah, myslíš, že se tady někdo... Ahoj, ahoj, Andělko, jak se máš? Jo, to je naše jedná faninka, Andělka. A ještě by tady někde měla být Niky nějaká, ale tu tady zatím nevidím. Hele, já tady zatím všem zamávám. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Mávám, ahoj, čau všichni. Rád vás vidím. Rád vás vidím, rád vás slyším. Rád vím, že existujete. Je, tak... No, a k tomu víkend... Jo, já jsem měl jako tady Verča byla vlastně moje taková psychická potvora při stříhání, protože já jsem fakt si nevěděl rady při jednom, protože my jsme si tak jako dělali práci na půl, jo. Ona vytvářela spíš takový jakoby věci, aby to vypadalo dobře, ten záběr, takže různě domalovávala různé obrázky, spoustu práce na tom nechala, jo. A spoustu dnů odříkání. Takže za to ti moc děkuju, Mary, jo. Že... Tak za mnou. No. Takže... A tak to byla taková ta práce jako hotová úplně fakt jenom během pár minut, už bylo prostě všechno hotové, jo. Tam prostě si člověk jako... mohl vybrat obrázek a prostě zapojit se tam do toho tu fantazii a prostě nějak to upravit. Aha. A pak z toho vniklo tohle. Ten myšlenek. A ještě jsme se nepovedli. Bavilo mě to, hodně moc mě to bavilo. Hodně výživná práce v podstatě z domu, jo, nemusíš nikam chodit, jo. Jo, natáčecí místa, jo, takže nejhorší je vždycky sehnat lokačky, jo, takže prostě tak. No, ale nejhezčí lokačku, co jsme kdy asi měli, tak byla asi fakt
Figure, jak jsme natáčeli na tom zámku v Moravském Krumlově, to bylo úplně úžasné. No, sice ten zámek tam nejde moc vidět, ale ti, co jakoby to tam znají a ví, že tam byly nějaký výstavy, tam byla vlastně zrovna výstava Michala Gabriela, sochaře, tak, tak to jsme dokonce fakt jako za týden museli vyřídit autorský práva, aby vůbec jsme tam mohli natáčet, protože ty sochy všechny a ty věci, co tam byly použity jako kulisy, tak spadly pod autorský práva a tak jsme měli povolení od sochaře Michala Gabriela. On má dokonce nějaký rozhovor na radiožurnálu R. No, tak se může, myslím, že s tou Lucí Výbornou tam má nějaký rozhovor. Tak je to celkem zajímavý pohled na věc, jako na ty jeho sochy, jo. No, A to bylo všechno úplně ještě na poslední chvíli, protože jsme to takhle plánovali. A teď ještě musel pak na poslední chvíli všude bolet. vlastně byla závěrečná práce třetího ročníku na multimediální škole, kde Verča studovala, jo. Takže to bylo fakt jako ještě do toho kecali učitelé, že jo. No. Bylo šílené, jako. Spíš, když jsme točili tu Ofélii, tak to bylo takový volnější, to už bylo vlastně takovej, Jo. to už byla vlastně věc, kterou si dělala vlastně, už jsme dělali na vlastní pěst, jako, aniž by nás Jo, někdo tak editoval. A... u té Ofélie vlastně jsem to chtěla takové prostě jako volnější a prostě, aby tam byly i ty zážitky z toho natáčení a všechno, aby se tam ukazovaly ty emoce a všechno, Já jsem vůbec protože nevěděl, že Verča prostě. natáčela v některých záběrech, jo. Vůbec. Tam jsou vlastně záběry, jak jsme šli od supermarketu. Mně to jedno, nejsme žádná veřejnoprávní televize, prostě Penny, šli jsme od Penny. A prostě... No, ale jsme tam kupovali tu baterku, No, která byla stejně úplně k a ničemu. hlavně kupovali jsme nějakou, no, svítidlo vlastně na nějaký zahradu, protože nám vlastně praskla halogen, jo. A ne, do ty barumy nemáme světlo, jo. Jo, tak... To bylo šílený, jako záhně na poslední chvíli světlo. Jo, tak i tak to světlo nefungovalo, no, takže Nesvítilo ani. no, používám to tady jako lampičku, no. Ale jo, bylo to takový už jako, ta Ofélie byla taková propracovanější, co se týče těch efektů, co tam byly. Třeba ta dýmovnice, to nevím, kde si to sehnala, tyjo, to byla nějaká vojenská dýmovnice, nebo něco takového. Kde se náčích, někdo si to koupila. Počkej, hatě máme tady, ale jako nevím, někde mezi pásmo na Černým trhu v Polsku, ne? Asi tak. Ale stejně, co se mi nejvíc líbilo na té Ofélii, jak jsem vás natáčela, s těma růžema. Ještě se potom nakonec mlátili. Jo, by the way, já ji pořád mám, jo, tady. Růže z Ofélie, ta sucha, co jsi mě darovala. Jo, tu prostě, až to bude mít ty videoklipy fakt někdy hodnotu, jako co si věřím, že fakt bude mít, tak doufám, že to někdy vydražím a dám to na nějakou dobročinnou činnost, jo. No to určitě, to budeme muset. To stejný jako svetr, který jsem měl na sobě při videoklipu Figry, jo. Takže tady tyhle ty essential items já pořád nechávám, jo. No. A tak, já Máš mě to všechno tady... snad. No, A teďka uvidíme, co se vyvrbí z víkendu, no. A z dalších, jakoby, videoklipů, co budeme točit, protože s tobou se spolupracuje fakt dobře. No. Další videoklip. Tohle No, to říkám vždycky. To říkám vždycky. Další videoklip. No. Uvidíme. Ale budu se určitě těšit. Tak jo. já určitě, tak něco tady vymyslíme, spojíme si naše hlavy a pojede všechno. Přesně tak, no. Tak jo. Tak asi se zase nějak odloučíme a pak si třeba ještě zavoláme. A já půjdu. Určitě, ty mi zavoláš. To? No, já ti zavolám. No, No, jako prostě mi... potom si zavoláme mimo jako stream, jako No, samozřejmě. potom si zavoláme a všechno si mi říkáme. Jo. To mě Tak zase sprdne za to, co jsem všechno říkal. dobré, tak Tak zatím. jo, hele, měj se. Ahoj, čau, čau. Pa.
Tak jo, to byla Verča Lundová. Určitě vidíte, jak je to strašně sympatická osoba. Si pamatuju, že ještě když se vrátím ještě k tomu videoklipu Figure, a jak jsme natáčeli na tom zámku, tak tam se strašně všechno rozlíhá, jako všechen zvuk, takže my jsme se neslyšeli. A jako jediný, kdo nás pak dokázal přežvrat a skrotit, byla Verča, jo. A řekla, ticho, tady bude, jo. Ještě vyloženě ona, já jsem z toho nemohl, ona byla tak pěkně oblečená, jakože měla podpadky, jak si říká, odkud přijela z Francie, nebo co, protože ona, jako všimli jste si jeho přízvuku, jejího přízvuku zní tak trošku francouzsky, ale je to tím, že vlastně ona je jedinečná v tom, že dokáže se stříhat hudební videoklip, a i když jakoby nosí naslouchátko, a jako to já úplně obdivuju tady tohle, že někdo dokáže i přes svoje nedostatky se na to vykašlat a prostě jako vytvořit takovéhle úžasné věci, jo. Takže v tomhle to mi strašně fandím. Tak jo, hele, já jdu hrát písničku Ofélie. Se zamávou, podívám se, jestli jste tady něco nenapsali. Já dobrý. Já jsem se dělal. Ještě. Tak jo, tohleto byla písnička Ofélie, ale jsme tady hlavně kvůli singlu Weekend. Jak jsem říkal, můžete si ho poslechnout už na Spotify, už tam visí. Už je tam v plné kráse a samozřejmě se podívejte na vertikální videoklip Weekend na YouTube a bude lepší, když se asi podíváte na to na mobilu, že jo, logicky, vertikálně. Takže tak jo, to je všechno ode mě. Rád jsem vás viděl,
Ahoj, Ninko, jak se máš? Jo. Rád jsem vás viděl, jsem rád, že jste byli tady, jsem rád, že jste to sledovali a někdy příště. Čau, čau, ahoj. Tetra.